Jako, wow, ale podívejte se na to, ty věže. Proč nemám prachy? A proč tady jezdí prkra? Podívejte se na to, co se stalo. Normálně byl vytvořen Tropical Resort Tycoon číslo 2 a bude to asi nějaká podobizna Tropical Resort Tycoonu, možná to bude vypadat trošku jinak. A je to úplně od stejného tvůrce. Já doufám, že se vám bude video líbit a tahle ta série a my jdeme na to. Já už mám 10 000, protože jsem vlastně automaticky připojený do grupky. O, tady není, jo, už tady jsou. Tu borec. A tady je další. Ale zlatý vozík, to známe. A to je nějaká ženská. Jo, super. Jiný batohy, jde to vidět. A dobrý, jdeme kupovat dál, takže kupujeme si cestu. Taká. Dekorace. Jo, jsou fontána. Je to docela podobné, hele. Mám nějaký modrý button. Počkej, že by zimní update. Aha. Teď se otevře až za 2 hodiny. Oka. To je super. Tak určitě natočím za chvíli, za ty 2 hodiny další video, jak se to otevře. Hej, to bude super. Nice. Dobrý, kupme si zdi. Tady další zdi. Unlock Marina. Hele, Marinu jsme tu myslím neměli. Marina není v prvním díle. Teda v Tropical Resort Tycoon 1. Raceway, ok. Zatím tady asi nejsou žádné ostrovy, jako je třeba Obi Island. To asi tady ještě není hotové. Ale to lobíčko je obsedí, to vypadá o hodně větší. Taky nějaké posezení. Yeah, tu je pes! To je moje pes! Co to je? Tak to ne. To je hustý. Normálně pejsek. Ty silnici. OK. Jo, takhle. Golfový vozík. Ježiš. Maria. Nějaký raketový. Golfový vozík vypadá stejně docela, jenom to logo má na vrchu nové. Jo, a tady jsou nějaké boosty. Za 15% bude plus... Teda za 15... Za kolik, že? Počkej, kde to je? Jo, tady. Tady za 11 minut bude mít nějaký boost. Hej, Tropical Resort Tycoon se mi začíná líbit. A proč jsou tady sakra šlahouny? To bude nějaký opuštěný. No, vypadá to hodně dobře. Bude tady vodopád. Jak tady byl v tom jedničce. No, uvidíme a pokoupíme a uvidíme. Zábradlí. Nějaké obrazy. Ale vypadá to pěkně, ale musím říct. A je to střecha, není tu vodopád. Je tu balkon. Tady nic není, tady ten vodopád není. Dobře teda, a je tu vodopád. Jo, on je tady. On je teďka hnedka za recepčními, tak to jo, tak to je husté. Prvůj, že udělali nějakou změnu, hele. Tady máme pojmy, ale jo, hustý. 4 hvězdičkový, kde je ta pátá? Možná to je ta palma. Ale podívejte se na to, máme první tady naši budovu. Hej, to jsme měli docela rychle. Jako, wow, ale podívejte se na to, ty věže. Traníme a jedeme. O, jo, o, parkoviště. Event Willis, vehicle, nevím jak se to čte, ale nějaký event. Možná to bude ten modrý button, kdo ví. Proč jsem sakra ne, proč nejdu autem? No nic, rozšíří, vezme si trošku ostrov a vůbec nevím kam to jedeme. Cože? Vulkáno! Ty kráso, hej. Hej, to bude hustý. Wooden door, hej, tady bude asi to, že? Přístav. Jo. Aha, nějaká továrna. Dobře, to je hodně zajímavé. Dobro, přístřešek, světla, hrůvka, pás, takže dropry. No jo. To jsou kokosy! A tady mléko, z toho dělá mléko. Nebo, já nevím, co to dělá. Dobrý, loading area, ty kráso! To je normálně, tak to je hustý. To je normálně, máte nějaký koktejly, kokosový, nějaký, nevím, ale vypadá to strašně pěkně. Ale tady máme aj krásně ukázané, kolik nám to dává za sekundu. Ukáž. Jo, nedává to za sekundu, ale ono se to tam potom hnedka naskládá.
Ale je chápu, dává nám to dohromady tolik za celý host. Ale tady jsou nějaký ty... Wow! Ty se uskladňuje to mléko. Yes. Coconut Factory, cože? Hej, to je husté. Další molo. Osvětlení. Fontána. Surf shop, hej, my tady budeme mít surf shop. Je to budu v prknách surfovací. Počkej, proč nemám prachy? A proč tady jezdí prkra? Dobré. Třeba plus 20, tak to určitě koupíme. O, jedan to jíme troje prkna teďka. Jo, jak se to spawnuje do toho. A schválně se nám pojedu všechny. No, nevadí. Kupme světla. A budeme se podívat, co je tady venku dveře. Tady jasný. Ou, ty prkna, jak jsou tady naskládané. To je hustý. Takže nás to vede stejně dozadu, takže tady jsme skončili. Máme to dokoupené. Takže, o, 14 000 přesně. No, půjdeme si ho koupit a uvidíme, jak bude vypadat. To mě docela zajímá. Nějaká party. Já to zalekl, že jsem ho koupil. Ale podí, ale jako vypadá celé dobře, tam bazén. A to nějaká ta speedboat. Ale jako nevypadá špatně. Teď ta rychlost. Jede stovku. Hezky. Je to je pěkný, to je hustý. To se mi líbí. Ježiš, brzdí. To se mi hodně líbí. Tady bude hádám skútr, že? Ne, tady nějaká závodní loď, nějaký přístřeš. Aha, tady bude nákladní loď. Tak to je hustý. Takém přístřešku ještě. No je to boudrej. Jo, aha, my máme s tím jet závodit. Ok, jdeme na to. 55 sekund, jdeme na to. Já se to asi podělal. Hej, ty kráso. Hej. To je dobrý. No, ty vole! Dobrý, hlavně nenarazí. Pojď, cíl, bum. Aha! To si děláš srandu, ne? To je má moc gol. Jo, za 1 minutu a 55 sekund. Tak jo, to už je možné, no. Ok, dobře. Já se resetnu. Jo. Jsem si dobře lehl, jo. Půjde si prachy, kolik to bude mít? 42 tisíc. Není špatný. No, jsme tam nic nevynechali. Půjdeme tady ty za terasy. A jdeme jo, další parkoviště. Sedneme a jdeme se podívat teda. Tak. Moje světla, výborné, jedem. Co máme zde? Expand drahy jako kráva. Ty sloupy tam. To je dobrý. To jsme v poušti najednou někde tady. Ne, ten drahá jako prase. Jo. Jo, tady jeden ve vozíku. Dobrý den. Ježi kaktus! Dobré, on nevidě. Já nechci s tím moc, já bych šel spíš jako nějaké dropy. Už se mi to vůbec nelíbí, že mám tolik málo peněz. Wow. To je takto prosklené. Pá ústě. Nic, tak já si chviličku počkám na prachy.